se tady zeptám, jaký byl pro vás Bílo se přeorientovat, že místo na lavičku jdete do brány? Musím říct, že to bylo docela jednoduché, prostě mi řekla, jak si připravuju, že Milan není zdravotně v pohodě, takže od té doby jsem se připravoval a já si na to nepřemýšlel, prostě jsem to vzal tak, jak to je a připravil jsem se, že půjdu do brány. Měl jsi nějakou takovou podobnou zkušenost v minulosti? Takhle před rostičkou ne, v průběhu zápasu ano, to se mi stalo, že jsem naskočil, ale takhle před zápasem si aspoň nespomínám, že by se mi to tak stalo. Jak to bylo před zápasem dlouho, ta informace, že by si měl chytat půl hodiny, hodinu? Zhruba hodinu před zápasem, než jsme šli těsně na rostičku, takže v té době jsem se to rozvěděl. Když jste stihl rostičku normálně? Jo, já jsem se normálně rostičoval, takže tam nebyl nějaký problém, že bych musel narychle něco měnit. Pomohlo vám třeba to, že ten vod jste měli lepší, že chvilku se z nic nedostával k vám? Určitě, musím říct, že kluci mi to hodně ulehčili a i způsobem hry, jaký jsme dneska hráli, tak jsem tam moc práce neměl a určitě mi to pomohlo do toho vstupu, do toho zápasu. Jaký další dotaz? Tak teda vlastně takhle příjemná výhra zrovna derby. Jo. Začalo to jako Bůh ví jak, jakože s tou informací, ale popasovali jsme se s ním, myslím, všichni v pořádku a dopadlo to skvěle pro nás s výsledkem. A necítil jste na nervozitu, že to je zrovna derby a dozvěděl jste to tak krátce jako před zápasem? Nějak si říkám, nějak jsem na tím nepřemýšlel, prostě jsem dostal informaci, že půjdu do brány a připravoval jsem se na to, jak nejlíp umím a nějak jsem si ostatní věci nepřipouštěl, takže o to bylo pro mě i jednodušší, jsem se do toho tak dostal. Postupem času zbýval, byl čím dál jistější při zákrokách, chodil zven brány, boxoval ty balony, tak získával jako větší sebedůvěru. Tak věděli jsme, že oni budou hrozit ze standardek a já bych měl klukům pomoct, takže tam byly asi dvě, tři situace, které jsem jim pomohl vyřešit. A říkám, co se týká naší hry, tak kluci je moc do ničeho nepouštěli a naopak získávali ze spousty míčů a měli jsme si myslím pod kontrolou, ale říkám, chyba to asi ten druhý gol, abychom se uklidnili. Když třeba vám bylo k té brance nejhůř, bylo to solo toho Bukadinoviče? No, tam už jsem viděl, že možná se to bude ještě předkopávat, ale naštěstí Merky se stihl vrátit a trošku ho rozhodil, takže tam jsem si víceméně hlídal svůj úhel a čekal jsem, že půjde do zakončení, ale říkám, Merky se výborně vrátil. Trenér říkal, že vám prospělo, že jste chytal pohár a za Bčko, takže souhlasíte? Jo, určitě nějakým způsobem mi to pomohlo. Byl jsem vlastně v neděli za Bčko ve středu pohár, takže mám teďka vlastně už třetí zápas týdnu, takže určitě člověku to pomůže, když je takhle zápřahu. S Milanem jste se třeba stihli nějak zkontaktovat? No vlastně před tím zápasem, když se to vlastně řešilo, takže doufám... Teď ne? Ne, teď jsem ho neviděl, takže doufám, že mu bude co nejlíp, že bude v pořádku a aby se dal dohromady, protože bylo mu fakt špatně a byla to pro ně asi těžká situace. A prozradíte ještě, jaká byla atmosféra v kabině teď po závěrečném výzvu? Super, myslím si, že je to derby a i fanoušci to berou trošku víc než normální zápas, takže myslím si, že jsme udělali radost i fanouškům a samozřejmě máme taky velkou radost, že jsme zvítězili, protože předchozí domácí zápasy se nám nepovedly, takže věděli jsme, že když to dneska zvládneme, tak zase do budoucna nám to strašně pomůže. Nebylo to náhodou tvé první derby v bráně? Ne, už vlastně minulou sezónu, před minulou jsem naskakoval právě že v průběhu zápasu, taky to bylo shodou okolností se Zlínem, ale to jsme prohráli vlastně ve Zlíně.